I v Pardubickém okrese si obce provozují vodárenství sami. Hospodaří se ziskem, který zůstává ve společnosti. Ta míra zisku je mezi, já nevím, 10-20 miliony a ten zisk se dává vlastně do investiční výstavby. To znamená, my financujeme jak vodovody, tak kanalizace, tak čistiny, to znamená vodohospodářskou infrastrukturu. Kromě toho, co se děje se ziskem, je tu ještě jeden důležitý rozdíl. Regiony, ve kterých obce svěřily výdělečnou část vodárenství soukromým firmám a sami si ponechali pouze starost o potrubí, nemohou čerpat evropské dotace. Vodárny, které patří obcím, dotace dostávají. Dalo by se říct, že jsme získali zhruba 600 milionů korun na různých dotačních titulech a všechno to šlo do těch investičních akcí a když to vemu do oblasti kanalizací. Kde to jde, tak samozřejmě podáváme žádosti a využíváme dotace. Řádově kolem miliardy určitě. Ve Zlíně jsou kvůli partnerství s Veolií od evropských dotací odříznutí. Další obrovské škody jsou samozřejmě na tom, že jsme ztratili možnost čerpat evropské dotace. Já vím, že dneska mají obce a města v šuplících projekty za stovky milionů korun na rekonstrukci kanalizačních sítí a vodovodního potrubí, ale nerealizují je, protože na to nemají peníze. Už v minulé reportáži jsme upozorňovali, že kritizovaný stav je důsledek toho, co na konci 90. let připustili politici při privatizaci vodárenství. A soukromí provozovatelé jen využívají tehdy nastavených podmínek, které mají pojištěné v dlouhodobých smlouvách. Popravdě řečeno, koncern není pachatel. Koncern může přijít, bouchat na dveře, vykřikovat, co chce, slibovat, co chce, ale dokud vy mu ty dveře do té vodárny a k tomu monopolu nepustíte, neotevřete jako politik, tak se nedostane a nevinkasuje ani korun. To znamená, problémy nejsou koncerny. Koncern prostě je přišel vydělat a když narazí na hloupé politiky, tak to zrealizuje. Hloupé nebo ochotné.